Sorry lidi, mě to naše to video nějak udělat takhle triknu teďko. Takže on pochází z nemocna a říkám jenom, že proč mi záleží na té čáry. Je to poslední noc zbývá do rodiny. Vy byste nebyli. A tak, proto on formátu toho Adama, protože byl mě naštvaný a tak prostě. A proč mu to jediný z rodiny? Oni dali jeho ženský pozvánku, aby šel do nebe, ale jeho už nevzali. Tak, že on musel zůstat. No tak je to ještě pádek. A viděli jste, že jeho celý jméno je Lucifer Morningstar? To je známý spíše, tak nechápu, by to neznal. A víte, že jeho pravá pracuje vyrábí kachníček? Já vím, to trská. A proto je bílý, protože je anděl. Tak víc je to... A taky vím, že pochází z 19. Tak čauky.